nasadí, jenom aby to drželo. Počkej. To mi kurva obejmu, ale to mi to spadlo. Ježišmarj. Staneš na piči, ale je to ten. Hej, jako, Laďo, Co je toto? hej, to je... Neboj, to se nestalo. Já to vím, to máš tu. Nemáš, hej, to máš ulomený. Nechci mi říkat. Počkej, já víš, že je urva. Hej, tenhle držák je ulomený. Právě, že tam máš tento očko ulomený. Je fakt. Nechci ti říkat, ale to je prdeli. No vy se to grajli vyhnuli. Ne, hej, teďka jsem to zkoušel a máš to ulomený. Ticho. Nechci ti nic říkat, ale fakt máš to ulomený. Tak to necháme spravit, no. Mám jiný brýle, necháme to spravit, no. Ne, hej, podívej se. Já to vidím, no. Podívej se, jestli Jo. to víš, že bez brýlí, tady na to tom, to máš ulomený. To očko, do kterého já jsem se měl trefit, tak máš ty ulomený. Já nic kurva neřík. Kurva, stačejte, pojď! Spravíme, necháme spravit. No, šup na piču, všecko na piču. No tak pojďme se, pojď sem, vole, kam jdeš? No, druhý, vole. No, tak pojď sem. Zareňa, to je ještě horší než pátek. No, ty vole. Ale to pičí, tak je to pálí hořek, kurva zaplatit. Pojď, Volej, že udem. pojď. Zaplatíme, dá. Pojď. Zaplatíme. Staňo, Stančo, kurva, na piču. Stanča. Stanča, ano, Stanča, kousek, já mám tady, už máš šťavičku. Stančo. Nesermi. Hello! Maršal! Mariolky! Ještě žízní bez. Jdeš? Kam? Dom? Proč? Kurva, to je